Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Darkest Dungeon. Poslal jsem tady partu z minula, Laru, Senjina, Godrika na odstresování. Nord měl bacila, tak šel do nemocnice. A zbytek hold nějak budeme muset, se zbytkem budeme muset dát dohromady partu a jít na výpravu. Ještě jsem se chtěl ale podívat na... Tady na vylepšování různých tělen z těch dovedností, protože máme docela dost peněz. Takže si myslím, že bychom mohli něco vylepšit. Prostě všechno vylepšíme tak nějak. Taktiku, co ty? To by si vylepšil tohle akorát. Střelba z pistole, výstřel broky, proč ne? Plamínka... Tomu jsem ty šipky... Blesku rychlé líky. Co to dělá? Co jsem ještě neskoušel? Jo, protože já to nemám... On má 5 schopností, ale beru vlastně 4 jenom. Máte. Ústup do stínů. Co to je? To možná zrušíme a vezmeme blesku rychlé líky. Co to dělá? Ochromení základní samozřejmě plus 20 únik. Zkusíme blesku rychle. Díky. Tak, rupíka jsme tady upgradeli na tohle. Co je tohle? Cháme strážce. Ty určitě tohle. Na tebe se musím podívat ještě blíž, protože ty máš takový nezrovna šikovný vlastnosti. Tohle bych chtěl. Werewolf. Werewolf půjde asi dneska. Půjde asi dneska bojovat. Žeby. Ochromení. Ochromující úder. Jirka, no, tebe čeče, to jsem vzal blbě tu postavu, on má dost blbý schopnosti, je dost slabej, jsem koukal na streamy teďka, je fakt, že tohle ta postava je prostě dost slabá. No. Počkej, a ještě jsem teda asi, Rupíka, hele, Rupíku. Upgrade zbraň, možná zbroj. Darlonovi dáme, to vydáme zbroj, protože ty spíš... Tak. To by zase stačilo. Se mi moc nechci tohle z toho utrácet, utratím všechno. Potřebuji upgradeovat pak krčmu a opatství a tak dále. No dobře, ale to by tak nějak bylo. Pojedeme, vydáme se někam. Taktiku. Ty vole, ty potřebuješ jít taky do nemocnice. Fobie z pahorkatiny, tak taktik nepůjde. Na pahorkatinu. Koho ještě potřebujeme tak nějak? Že by strážce to zvládnul. Krve žíznivost. Průzkumník z trosek. Zabiják lidí. Hele, trosky vypadají docela zajímavě. Trosky vypadají docela zajímavě. Trosky zátoka. Zátoka. Trosky zátoka. Dobře. Trosky zátoka. Trosky... Tam je nekromantův učedník.
No, já to bych potřeboval, ale A-team. Na to bych potřeboval A-team a ten teďka není ready. No, a kdo by byl A-team? A-team by byl Plamínek, zřejmě Senjin. Ten je upgrade, nebo to je asi nejvíc. Taktik, Dardlonovna. Senjin chybí v podstatě. Takže, a já pojem příště asi. Zátoka, co nám to tady dává? Deseč odstraněný plán z králičí nora. Oh, princ vepřů. Jsou už bosové. A to je vlastně jedenkrát táboření a první úroveň. Ale tak jdem na to, kašlem na to, půjdem na to. A uvidíme, třeba přežije někdo. Ale půjde Werewolf? Půjde Werewolf, protože je upgradenutej, nebo strážce Werewolf, kolik má života? 33. Dobře, tak půjde Werewolf, půjde na první místo. Je podstatná spíš asi jenom ta Darlonovna. Darlonovna půjde na třetí nebo čtvrté, uvidíme, zatím ji dáme na takhle. Plamínek. Plamínek může být tak nějak všude. Počkej, já jsem chtěl odstranit takhle, vstup do stínů. To znamená tři, pozice 3 a taktik pozice 2. Wow, to je masakr trošku asi, ale dobře. Dříví na oheň a táboření. Na této výpravě budeš tábořit, k táboření je třeba palivové dříví. Palivové dříví dostaneš automaticky na výpravách, kde je to zapotřebí. Táboření poskytuje hrdinům šanci nabrat síly i v kopce. Pokud máš zraněné nebo vystresované hrdiny, jsi tedy táboři klidně pravým tlačítkem na palivové dříví v inventáři. Jo, možná jsem je měl tyjo, možná jsem měl zkontrolovat ještě ty tábornické dovednosti, ale to by bylo zase extra dlouhý. Nevím, necháme to takhle. Nevím, ale vůbec kolik budeme potřebovat jídla, tak to vezmeme takhle. Vezmeme to radši takhle. A vezmeme jednu lopatu ještě. A možná klíč. Tak, uvidíme. Máme náhodou ten boss nebyl nějak moc silný na nás. Při nejhorším zdrhneme. Vezmeme nohy na ramena a zdrhneme při nejhorším. Bude. Jak je to velký? Je to velký docela, hele. Zabij nekromantova učedníka. Bude asi tady, ne? Když je tady. Pojďme takhle dolů. Pojďme takhle dolů a on bude tady. Nebo tady. Pojďme dolů. Uvidíme. A hnedka tyho dostává stres. Co hnedka dostávají stresy, blbci? Ne. Ach jo. Tak. Ty bláho, co se tady děje? To musí být ten... Ne! Werewolf je normálně těžce stresovaný. Nemůže ho někdo odstřelit. Ale... Bude to otevírat někdo jiný teďka. Pytlej kořist. A dobrý. Tak. Ouch.
Je možná tím, že to je ten nekromant, tak oni možná dostávají jako automaticky. No jasně, tady krvácení tady na něj nepůjde, ale... Co ty děláš? Ty děláš 10, co? 4 až 9. 5 až 11. To je docela pěkný. Posílení. Tu máš 5, 4 až 8. Tři, dva, pět, to není špatný. Když budeme mít štěstí, tak je zabije oba, ale tohle by mohl zabít určitě a tohle možná skoro. A tak jednoho, super. Zalíbilo. Je tady možné není možné stresovat. Zabít tohle, to bude aspoň jistota. Tak. Darlonovna pomstí svého zemřelého bratra. Aha, výborně, Werewolf. Darlonovna taky uhne? Neuhne. Ta schytala to do ruky. A ty broky, tohle zabijeme určitě, toho zraníme. Ten se vyhnul, Parchant. Destroy them all. Plamínku. Ne, na plamínka ne, uhni plamínku. Do boku. No jo, když on se k němu ale nedostane. Snížení stresu, ale. Jo. Trošku snížíme stres. Vylečíme plamínka. A taktik. Ne, plamínek. To dojede. Výborně, za 17 kritický. Promiň, že ruší. tak, ale otevře to plamínek asi, protože... Truhla, hele, na to můžeme použít teda ten... Ten AORP portrét Abista. Zajímavé věci. Tož to zajímavé věci se skrývaly v této truhle. Půjdeme tady do této místnosti? Nebo půjdeme dál? Půjdeme dál a když tak to pak projdeme celý. Tak, ten Werewolf byl nějaký chudák zdrcený z těch pasáží, který tady četl v knížkách, tak to přečte plamínek. No zase. Aha, takže možná nebudeme číst vůbec žádný tyhle z ty knihovny. Co vy na to? Asi jo. Sleduju tady, se snažím. Lidi. Nesnáším tyhle z ty hrdlořezy mušketýry. Blesku rychle díky. Nice plamínek. Já jsem to vlastně zapomněl použít minule, sakra. A tohle, a to by je mohl dorazit. Ne, tohle asi nedorazí, ale tohle určitě by mohl. Jo, výborně, nice. Ne, vedle. Aha, 3-1, 3-3. Ne, vedle. Jo, nice, výborně, Werewolf to schytal za všechny. Vyléčení družiny. Kritický zásah za 6. Darlonovna. Au. Šajt. Krvácení. Nein. Ty Parchante. Za 8. Počkej, ty můžeš... No to ale jenom pro hrdinu jenom. Pro něho. Tyhle dva zap. Nebo tyhle dva. To tělo a toho. Toho a... Ty nemáš léčení krvácení, tak musíš takhle. Auč. No a zase dáme tohle, protože tím zabijeme tohle a tohle zraníme aspoň. Tak. Borně. Ne, vedle. A 3-3-1. Tady ale nic nezmůžeme. Snížení stresu zmůžeme. Tak výborně. Budeme odstresovávat takhle Werewolfa trošku aspoň. A tadyka to by měla dodělat všechno. Výborně. Eradicated. Krvácení. No nemáme žádnou bandáž. Tohle je jenom vymítání zla. Takže takhle. Další. Kolik jich tady je? Překvapení. Překvapili jsme je.
Výborně. Sáhně 8-5, nice. Taktik furt krvácí. Ne, on se ujel. To měl sejmout. Nice, double kill, Werewolf. Wow. Hustě ty, vyleč, taktika. Ne, plamínku uhni. Co to na tebe leje, nějaký srač. Ah, výborně. Ne. Takovým párátkem ho píchl. Fuj. Nice, plamínku. Plamínek tady je náš vrchní vrhač nožů. Jak to, že hraje zase on? Ne, plamínek, Darlonovna, vyleč ho. Ježišmarja, kritický zásah. Ne, to není kritický. To není moc kritický. Hele, mod poškození. No to stejně se netrefíme, že se je tohle vůbec. Naváděná střela, mod poškození minus 80%. Ech. Sám hrdina, plus 12, jo, on se buffne, jakoby. Ale nice, bambitka. Jídla, dokument. Super. Pochodeň. Tak, overconfidence, no jsme trošku v sebevědomí teďka už. Díky tomu, jak se nám daří. Sběratel. Počkej, to není nekromant, to je nějaký sběratel. Můžeme? Nemůžeme. Sakra, já nemůžu na první pozici s ním moc. Jenom otrávenou šipku a on bude odolnej vůči sněď. Není, super. Tak snad dostane sněď. Jo, dostal sněď. Paráda. Tohle je k ničemu, takže musíš za 7 taktiku. Krvácení, ještě sněď a krvácení, to je krásný. Vyleč plamínka. Do, teď dáš, kritický, že jo, teď. A Werewolf ho picne za 10 aspoň. Jo, za 10. Krvácení sněď, co dělá? Ježišmarja, co to je? Ne, co to je? Za 6, oni mají 16. Kolik? Wow, to bude rychlejší asi zabít jeho, ne? To bude lepší zabít jeho. Možná, uvidíme, budeme to dělat tak nějak na půl. Aha, oni ho posilujou. Oh. What the hell? A dělaj krutou damage. To jsou taktikové. To jsou klony taktika. No, s tímhle stejně nemůžu nikam. Takže musíme... Musíme kuchat tyhle ty. Hele, vyleč se, Darlonovno, protože s tebou to vypadá teďka bledě nějak. Jo, dobře. Musíš ho picnout. Proč? Jo, ono chrání vlastně, sakra. Garda se ho chrání. Ne, to chrání toho prvního. Dobře, tak teď už můžeme. Hele. Prdí to na něj. Za 10, nice. Kolik mu zbývá? 23. Únik, výborně. Nenech se. A za 6. Suprově. 1-1. Přidává stres. Můžeme vylečit celou skupinu v podstatě. No, vyleč sebe zatím. Zase. Že po tobě jdou jak... Slepice po flusu. Výborně. Kolik mu zbývá? 5 života. Kolik mu udělám? 5-9, tak toho zabije. Výborně. Mu dá garde. Jasně. Vyženou díku. Plamínek! Ty králo, plamínek. Double únik, wow. OK. Kritický zásah. Power.
Ještě Darlonovnu potřebuju, výborně, vyleč ho. Super. Ne. Jo. Jenže oni nejsou, oni dostávají taky směť, jo. Aha. Ale to je jedno už. Ne, taktik zklamal. Jed ho dostal. Prazvláštní trapezoidr. 2500 zlaťáků. Wow. To ale ještě nebylo ono, že jo? To byl jenom nějaký jakoby předboss. Co je tohle? Co je tohle? Oltář Chaltika. Ne, děkuju, nechci, já jdu dál. Potřebuji obvaz. Hlad, jasně, nažerte se, zapalte si světýlko, jdeme dál. Doufám, že to není ten oltář na toho nekromanta. Ale neměl by být, ne? Průzkum. Co nás čeká? Past, rekvizita. Bitva v místnosti s pokladem. Tady bude past někde. Tak jak jste na tom? Ozbrojení 60%, 100%, 110%. Musíme jít se 110%. Teď jsem si vlastně nedávno teprve uvědomil, že tady se jim ukazují ty procentuální šance na to odzbrojení těch pastí. Takže... Až teďka jsem na to přišel, to je taky dost po nějakých 10 hodinách, co mám nahráno. Hele, počkej, ještě dáme jednu pochodeň. A jdeme dál. Tady jsou rekvizity. Hele, pochodeň, super. Plamínku. Výborně. Plamínek má štěstí na tyhle věci. Parchanti. My jsme nepřekvapili tentokrát, sakryš. Kalich pokušení. Ne, přestaňte házet na taktika ty sračky. Hoď po nich díky. Jo, ty krása. Ty brďo. Kolik máš? 10. A můžu tebe zabít? Tebe zabiju možná. No, ne možná, určitě, výborně. A vylečíme taktika za 7. A ty bys ho taky mohl kuchnout. Já vím, že je malej, ale nemusíš mířit tak vysoko, jako. 5-11, ale to je takový jako, tak zkusíme. Nice, 10, akorát, přesně. Tyhle, plamínek, to je... Nemáš dost tak míst, takže nemůžeš vzít všechno, uvolní místo, nebo si vybere to, co uneseš. Já už mám maximálně erbu, jo, ty bláho. Co můžu zahodit? Jídlo. Zahodíme jídlo, hele. OK, to tady necháme. Jo, počkej, tady ještě truhla. Co tam bude? Lopata a tohle. No tohle to bude dražší než... Než tohle určitě. Takže takhle. Protože to bude stát nějakých 1100. Když to prodáme tohle za 200 pádů a peníze vyhazovat zase nechci, protože bůh ví, kolik jich teďka ještě najdeme. Jo. Tak. Jdeme dál. Průzkum. Je, tady to je. Už se k tomu schyluje. Jdeme na to. Doufám, že nikoho ještě nepotkáme cestou. Jasně, máme hlad, tak se napapáme. Plamínku, ty máš štěstí, tak to otevři. To je peníze. Teď máme vlastně stejně jako za ten drahý kámen. Tak a jdeme na bose. asi určitě. Nekromantův učedník, ty bláho, jestli tohle je učedník, tak nechci vidět toho samotného. Nekromanta, on bude vyvolávat určitě kostlivce, no to víš, jo. Ale kostlivá lůza, 8 života jenom, to není moc.
To je dobrý, hele, to se mi líbí. Co mu dá krvácení? Tohle mu dá krvácení, že jo? A on není odolný proti krvácení. Tady máš, nažer se krvácení. Plamínku, ty mu dej jedový šipky, protože není odolný vůči sněti taky moc. Kritický zásah. Výborně. Ty dej double, protože zraníš toho a můžeš zabít i možná tohodle. Jo, výborně. Dáme heal asi celé skupině, protože jsme tak všichni na stejno. 2-2-2-2. Super. Za 6. Sám hrdina plus za sebe poškození víc versus označení, no ale my nemáme jak ho označit, takže to je jedno. Obnovíme aspoň krvácení třeba. No jasně, dobře. Postih má ještě, co dělá ten postih? Odolnost vůči krvácení, jasně. Au! Další parchant. Tak, Werwolfe, to samý jak minule, jo? To je ale úplně to něco jiného než minule. Ach jo, to je ale úplně něco jiného než minule. Jo, tak můžeš takhle. Za 10, nice, plamínek, ty bláho. Ne, Darlo, dobrá, je na tom bledě, sakra. Darlo. Budeme muset vystřelit tyhle z ty broky. Nice. Ne, plamínku, vedle, uhni. Sakra. Zapije, Werwolfe. Aspoň jednoho. Vyleč plamínka, protože plamínek musí přežít. I když ty jsi ještě snad důležitější, ale plamínek je plamínek. Já jsem mohl dát ty blesku rychlé díky. Ne. Nedostanete mě, vy pekelní ďáblové. Darlo, dobrá, se naštvala. Broky. Nice. Možná jsem měl dát krvácení, sakra. Jo, to jsem měl dát spíš krvácení. Vylež sebe, Darlo, no, teď to potřebuješ jako sůl. Jistotu kuchního. Tak. A to bych ho možná kuchli tímhle, ještě zranil to tělo, tu mrtvolu. Ne, proč jde furt na ty dva? Ne, on tam nedos... Střela z pistole, za 9. A kolik mu zbývá? 9. To musíš dorazit, plamínku, do toho 8. A sněď ho dostane. Ještě kuchni tohle šmejda. Ne kuchne, ale sněď ho dostane. Vyleč plamínka, aby náhodou něco tomu nestalo. Ne. Jo, počkej, on hraje vlastně plamínek. Stylově zakončíme, tak. A je po něm. Tohle už dorazíme v klidu. Tak, nice. Wow. OK. Pouze šašek. Šaška nemáme, no. Takže takhle. A takhle. Jo, jasně. A je to dokončeno. Dál už nejdeme, protože se nám to nikam nevejde. Myslím, že máme dost věcí a... Už jsme na tom taky trošku bledě. Teda aspoň Darlonem s plamínkem a o ty fakt nechci přijít. Takže jdeme domů. Ty krás, to bylo první zlo, které padne, achievement, vyčerpávající výprava se, achievement, orange, sbírka celých starožitostí, ty kráso, takových achievementů, 3 na jednou. 12, 13, 14, 15, 16, 16 erbů, 3 portréty, 4 bysty, 2 dokumenty, 5600 zlaťáků, 4500 odměna za výpravy, další 3 bysty, 4 erby a prsten. A minus 8 únik, wow. Prsten soustředění. Tak.
Taktik je level 3, nice, už, ty bláho. Werewolf skoro dvojka, Werewolf, jestli, hele, on nemá skoro žádný stres, on se nakonec odstresoval úplně, takže půjde do další výpravy pak možná. A Plamínek taky suprově, Plamínek a Darlonovna by měli jít taky vzhledem k tomu, že už budou za chvilku trojka. Tak co jste získali za vlastnosti? Kutil se zbrojemi. Oh, vylepšení zbroje, nice, Werewolf, ještě, že jsem si vylepšil jenom zbraně. Teď vylepšíme i zbroje. Dobrodruh z králičích nor, no to je krásný. A Plamín dostal únavu, minus jedna rychlost pokud zdraví pod 50%. A to není zase tak hrozný. Ve střehu plus, plus 4 rychlost a plus 5 u nich v prvním kole, zajímavé. Letargie, minus 4 rychlost. A Darnanová gambler, ve městě hraje pouze o peníze, no tak to je zajímavé. To nevím, jak si k tomu přišla na takový výpravě teda. Slyšte, slyšte! Slavnost všech svatých. Opatství bude během slavnosti vyzdobeno a všichni jsou srdečně zváni, aby během prodloužených otevíracích hodin navštívili. Klášter je volný, transept je volný, sál pokání je volný. No tak paráda, to je ono. Jasně. Tak, krčma Senjin, se po pár krtičkách hazardních her zbavuje 60, jasně, no jasně, Godric je svědkem nechutných aktivit a odmítá další účast na organizované modlitbě. Nový rys svědek, ty bláho, čeho jsi byl svědkem? Po zhlédnutí opravdových zvráceností se ve městě nehodlá modlit. Co tam probíhá, pro boha? Ach, jo, tam to bude snad nechutnější, když v tom nevěstinci. Nord podstupuje účinnou léčbu nemoci vylečená nemoc tetanus. No tak paráda, hele. Počkej, tohle je volný, jo, teda. Počkej, jak je to volný? Teď to není volný. Jo, jakože to je zadarmo. Oho. To nemohlo být minulý kolo, vyšumějí. To bych tam poslal všechny. Ach jo. Se mohl ušetřit nějaký 2500. Ježíš, Plamínek něco chytnul. Jo, on chytnul tu nemoc, že jo. Letargii, tak budeme se taky vylečit. No dobrý, hele, tak to byl úspěch docela, takhle. Taková první trošku náročnější výprava. Bosové tam byly, jeden takový hlavní, jeden menší. Ten menší, teda ten první, byl takový, si myslím, trošku náročnější asi, než ten Lansden. Ale budíš, to bylo tak na stejno. No, a první taktik dosáhl třetí úrovně. Lara, Darlonovna, Plamínek ho budou brzy následovat. Werewolf se potřebuje dostat na dvojku. Strážce taky by to chtěl na dvojku, Rupíka taky na dvojku. Jo, jo, dáme něco dohromady příště zase. Dáme zase něco dohromady, prodáme tady nějaký tyhle ty šílenosti, to bude zase peněz z toho. Vylepšíme všechno, co se dá a půjdeme na další výpravu. Ale to všechno bude až příště, takže já vám prozatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.